Co pak to tu máme? Už si nějaká ready na to natáčení, ne? Ale diváci chcou vidět novou masku, ty už tady nehraješ. Ale prosím tě. No, nechce se prostě vzdát bez boje, samozřejmě, tak jako já, dámy a pánové. Každopádně já vás vítám u dalšího videa tady na kanále Frajer. Pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého v pití, případně k snědku, protože tohle bude velký nářez, protože Čmolík versus Mikýř je opravdu velký, ale velký fight. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Zdravím Martina Pimpulu Mikisku alias Lorna Mikinského alias Mikýře a mám pro tebe vzkaz. Zhebni, Mikýři. Ne, že bych chtěl... A mám pro tebe vzkaz, zhebni. Vážně, Čmolíku. Vážně, víš co, hej, tady si vem banána, běž. Dobře, v pořádku, nechal jsem se trochu nespadem. Ti přál něco špatného, naopak. Já bych ti přál, aby si byl hebčí, aby si byl měkký, aby si nebyl tak hrubý, tak arrogantní Pimpula. Aby byl měkký. Aby byl měkký. To je první. Pimpula. Proč mužské přirození začíná na P, když Pimpula je taky na P, absolutně nechápu, ale návaznost. Teda má v celku velkou logiku. Dobře, pardon. Protože kultura hejtování a satiry a kyberšikany je v České republice opravdu velmi populární. To je pravda. To je pravda, je toho hodně, sám jsem si tím prošel a toto s tímhle musím jenom souhlasit. Proč jsem sakra mutnul? Takže ty díky náctiletům internetovým náckům můžeš žít v bublině, že tvoříš úžasný content, že jako opravdu je to pecka, protože máš kolem sebe určitou bublinku. Ale hodně lidí vidí, co ve skutečnosti ten tvůj obsah je zač. Protože ten tvůj formát toho pořadu, takzvaná satira, je normálně vyhrazen lidem, kteří jsou veřejně vidět, veřejní činitelé, jako politika a jako show business. A potom je to možná jakž takž v pořádku. A ne, že by si ty Pimpulo nebyl vtipný a zábavný. Jenomže ten problém je v tom, že to, co děláš, by tě z normálních okolností všichni zažalovali, jenomže ty se schováváš, ale to je přece satira. Ale to, co provozuješ, je normální kyberšikana, podněcování k nenávisti a všeobecně k rozvoji a pěstování hate kultury v České republice. Dobře, řekněme, že Mikýř si prostě tu srandu dělá, ale řekni mi ty Pimpulo. Podvádět lidi je podle tebe teda normální? Ty si myslíš, že Mikýř by na tebe normálně takhle reagoval, že by si z tebe dělal prdel, kdyby jsi dělal to, co bys měl? Takže vidíš, Mikýř prostě očividně má důvod se k tobě takto chovat, stejně jako my ostatní normální lidé. To, že si říkáš kryptošlechtic alias kryptokrypl, je už čistě tvůj problém. Ty děláš tu nelegální věc. On ne, on prostě akorát jenom ukazuje tu pravdu. A v dnešní době celkově prostě platí, že jakmile říkáš pravdu a to, co je opravdická pravda a víc než pravda, tak seš automaticky za totálního debila. Ale pak se tu objeví někdo, kdo ti prostě ukáže velkou lež a všichni, jo, to je on. Ne. Chápu, kam ti míříš, že teďka jedeš do té kyberšikany, že prostě je to zesměšňování, nějaké urážení lidí je na žalobu. V určitém smyslu ano, ale ne v tomhle ohledu. To je razantní rozdíl, kamaráde. Pozor na to. Chápu to správně, že vám vlastně nedělá úplně problém jako ostře kritizovat a v některých momentech možná i urážet cizí lidi. No, já určitě. A víš...
A tohle přesně byl vystřižený segment, aby to... No já určitě, ale kdybyste to sledovali celé, tak mi Kirsto tam objasnil a řekl přesně, proč tohle to dělá a proč si tohle může dovolit, protože buďme k sobě upřímní, kdyby tohle nebylo povolené, tak Mikyř na celkové platformě YouTube skončil. On by mohl být nadále na MOL TV jako zvlášť, ale už by nemohl působit prostě na YouTube. A to je zásadní rozdíl, dámy a pánové. Nic, jdeme dál. Co je na tom úplná největší legrace, že se pasuješ do role obhájce internetové morálky jako kyberšikanátor? To je pravda. Tady mu nemáš co vyvrátit, jako co na to chceš říct, tohle je vyloženě pravda. On prostě ukazuje tu pravdu. Promiň, zlatičku, jsem si tě dotkl, viď. Už tě nechám na pokoji. To je prostě opravdu velice zajímavá věc. Takže ty si vybereš nějakého úspěšného člověka, který je hodně vidět. Na něj se navezeš a ještě ke všemu zjišťuješ od svých fanoušků, kdo vás nejvíc irituje. Takže točíš na objednávku, o kom mám udělat tu šikanózní, kdo vás nejvíc sere v reklamách a tak dál. Ten kokot to nepochopil. Ale to je v pořádku. Každý dostal při narození dar. Říká se tomu inteligence a svá inteligence má i své plusy i minusy. O, jak nečekané, že? Máte prostě určitou hladinu prostě inteligence, kterou dostanete. Někdo má velkou, někdo má nízkou. Mikyř v tuto chvíli dostal tu velkou. Krypto něco? Očividně malou. To si, chlapče, nevybereš. Nic jdeme dál. Takže se nejedná o politický angažovaný lidi nebo o show business. Prostě děláš to takhle, aby jsi si vytvořil nějaký fame. Pak natočíš šikanózní video. On si nepotřebuje vytvořit nějaký fame. On totiž fame už je sám o sobě. On prostě dává tu práci a ukazuje pravdu. Takže fame má díky tomu, kdo věří pravdě. Ten, kdo věří pravdě, věří i Mikyřovi. Ten, kdo věří tobě, věří vlastně lžím. To bylo krásně řečeno. Jo, přilepíš se na toho člověka a parazituješ na něm a vyděláváš... Na... Nevydělává, on... To nemá cenu vysvětlovat. ...na něm peníze. Ten stůl a vůbec ten setup je mi povědomý. Tak když vlastně jsme u té kritiky, tady vlastně, když to vezmu kolem a kolem, tak jste si vzal kus našeho videa a vyrobil jste z toho svoje video, se kterým vyděláváte. No, tak to je fair trade, ne? Já nevím. No, z hlediska zákona je to v pořádku, nebo? Z hlediska zákonu je... Opět to zopakuji. Pokud by to bylo tak, že si z někoho od něčeho prostě něco vypouštíte, tak je to v podě. Ale tím, že Mikyř si vzal od někoho nějakou věc, modifikoval ji a znovu ji uploadnul, a je pravda, že ho to živí, to je pravda, tak... Ještě neznamená, že krade nějaký obsah nebo něco, on prostě si ten obsah použil jako podklad a to není trestné, je to napsané v podmínkách YouTube. Pokud využijete určitý obsah, který ale přetvoříte, tak je to z hlediska těch zákonů a z hlediska podmínek YouTube je to samozřejmě v pořádku. Je dobré to mít i samozřejmě od toho originálního tvůrce potvrzené a domluvené, že to můžete použít, to je samozřejmě asi to nejlepší, co můžete, já jsem kdysi tuhle chybu strašně dělal, dneska už ne, dneska se ptám, kdyby náhodou, ale za normálních okolností je to zcela v pořádku, já tady nevidím žádný problém, ale tak ukážte, pověz to. Je to v pořádku, OK, z hlediska zákonu je všechno, co dělám já, naprosto v pořádku. To, co dělá youtuber Fizi, z hlediska zákona naprosto v pořádku. Teda až na tu propagaci, vy víte čeho, ale tak Fizi je totální dement. Celkově ta Fizi crew je totální kravina podle mě, ale tahá to z dětí peníze a to je samozřejmě v pořádku. Stejně jako stát tahá peníze z nás, tak Fizi tahá peníze z dětí. To je samozřejmě normálně v pořádku, to je legislativní, to je... Tady na tohle se nedá ani nic říct, prostě tohle je pravda. To, co dělá pan Ludvík jako úspěšný motivační řečník a autor, je naprosto v pořádku a... Já bych neřekl úplně motivační řečník, spíš velký politický lhář a podobně, ale tak každý to nazývá jinak samozřejmě. Dokonce i to, co dělá tvůj oblíbenec Markus Revolta, je z hlediska zákona naprosto v pořádku. Buďme k sobě upřímní, Revolta vůbec neměl spatřit světlo internetu. Ale tak to je asi všem na slunce jasné.
Takže kdo ti dal právo je šikanovat, parazitovat, prodávat tuhle tu parazitickou jako záležitost a schovávat se za humor? Co si o sobě myslíš ty, Pimpulo? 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 Co si o sobě myslíš ty, Pimpulo? Radši mi vysvětli, co to je Pimpula, nikde ve slovníku jsem to nenašel. Jako vážně, nikde ve slovníku jsem to nenašel, dej mi chvilku. Pimpula. Našlo mi to ampule, ty vole. Pimpula. No já si víme, co to bude, ale tak nechme se překvapit. Když já tady nechci dělat reklamu tomu tvému pořadu. Ty žádnou reklamu dělat nemusíš, naopak, ta reklama dělá... Ten pořad dělá reklamu tobě. Buďme k sobě upřímní. Ty bez mikyře bys byl absolutní nula. Opravím se, ty seš nula. Jen o tom ještě nevíš a budu moc rád a když se dožiju toho, až to zjistíš. Ani nechci jako to stříhat z toho tvýho videa, takže... Ne, proto jsi to udělal už dvakrát v tomhletom videu, ale v pořádku, mi se chápe. Jenom to, co lidi vidí, to, co se tam dá najít, takže Ludvík, úspěšný spisovatel, je kretén a ty kolem toho... Právě si ho urazil, ale v pořádku. ...strhneš lavinu nenávistných komentářů a kyberšikany. Žádná kyberšikana, každý projevuje svůj názor. Tomu se říká vlastní názor, mít vlastní názor. A to není přece trestné, to není žádná šikana, že projevíš vlastní názor. Neplet tady teďka tady tyhle dvě slova, pak tady ty děti úplně zblbneš, kamaráde. Neblbni zavčasu. Takže v podstatě z toho skolabuje a ty z toho máš velikou srandu a ještě podněcuješ ty lidi. Markus Revolta podle tebe mluví ostravskou čuráštinou. Co? Nezbývá mi než absolutně souhlasit. Lépe bych to ani neřekl. Co ti je do něj? Každej dělá na tom internetu... Co ti je do něj? Tak proč ty se teď navážíš do mikýře? Co ti je do něj? A takhle bychom mohli pokračovat samozřejmě do nekonečna. Já tuhle reakci prostě beru jako totální srandu, dámy a pánové. Doufám, že to nikdo v komentářích nebude brát vážně problém. To, co umí. A každej má nějaký publikum, včetně těch tvejch oveček. A k tomu se ještě dostaneme. A já... Tvejch oveček. Každý má svý ovečky a říkají se tomu diváci. Wow. Já mám své ovečky, diváky. Wow. Napiš to ještě ovečka do komentářů. Ne, prosím vás, dámy a pánové. Prostě každý má své publikum. Každý tvůrce má publikum, které si vytvoří. Je to takzvaná komunita, o které už jsem mluvil v předešlých videích. A ta se prostě táhne s kanálem od začátku až do samotného konce. Tady to jinak prostě říct nejde. Schválně jsem zvědavý, co řekne tady pan... Pimpula. K tomuhle začátku. Jako nevím, kde přišel na to, že to má předělat na vajce, když je to asi všem jasný. Ale tak uvidíme. Mám koule na bradě, což znamená... Máš koule na bradě? Tak to je smutný, kámo. Neměl bys je mít někde jinde, ale buď rád, že vůbec nějaký koule máš. Jsou lidi, kteří vůbec koule nemají, nebo si je nechají odečíst, protože absolutně se necítí jako muži. Buď rád, aspoň za nějaký koule, bráško. Věř mi. Zcela se nerozpakuješ. Mě jako podnikateli a soukromí osobě dát část mužských genitálií na bradu a přijde ti to obrovská legrace. Ale ono to je legrace, jinak by to ten člověk nedělal. Jak říkám, buď radši, že ty koule můžeš vůbec mít a to, že je mikyř aspoň zviditelnil, tak to s tebe aspoň dělá muže a nikdo si nemyslí, že jsi bůh ví co. To bylo taky dobře řečeno, by the way. A myslíš si, že to je kvalitní content? Je to kvalitní content, říkal to i Herdin, takže je to kvalitní content. Nebrali jste to vážně, že ne? Dokonce jsi se jakože uklikl a ty se za to omluvuješ a dáš tak nám... Omluvuješ ty vole. Dá ti přes zubu za tu češtinu. Omlouváš. Případně v minulém čase omlouval jsi se. Omluvuješ vole. ...pod lidem, aby nahlašovali moje videa za jako podvod nebo jako za nějaký zvláštní stránky. To je absolutní, ale absolutní důkaz šikany.
A jediný, co ti zachraňuje prdel, je, že se schováváš za MOL TV a říkáš, to je satira, to já si můžu dělat. Ale on si to může dělat v rámci satiry. Všech prdel. A přitom se schováváš za tenhle ten formát a když tě někdo konfrontuje, tak už takový frajer nejseš. Teda hodně z vás mi píše, že kryptobaron je zpátky na scéně a že odhalí na svém webináři brutální kompro, který na mě má s Lukášem Veverkou. A já bych jenom chtěl říct, že se na to nepřipojujete, protože je to jenom data mining a chce sebrat vaše kontakty, aby z toho mohl potom těžit data a aby tam mohl zasílat newslettery a takovýhle píčoviny. Jinak dost pravděpodobně žádný kompro nemá a kdyby nějaký kompro měl, tak my se k tomu potom vyjádříme s Lukášem. Nějak inteligentně a nemusíte to sledovat na jeho kanále. Jasně. Viděli jste ten střih, je jasné, že si to poupravil, aby to tak znělo, dámy a pánové. Ten střih tam byl velice viditelný, možná, že to je chyba editu, který borci úplně nevychytali, takže bráško, zlepší si stříhače. Nicméně, kdo by dobrovolně na ty tvoje přednášky pro mě chodil? Jako jsou lidi, máš záznamy, kdy ti tam lidi chodí a ti lidi musí být absolutně vygumovaní. Takže tady si svým ovečkám poradil, nedívejte se na jeho vysílání, protože my se na to podíváme a pak vám řekneme, co si máte myslet. Takže dávej pozor, to kompro a určitě by si na to měl natočit nějaký vyjádření. Ty znáš Dominika Dabrovského, že jo? To je člověk, který píše scénáře těm tvým kouskům. A to je pravda. Možná víš pravděpodobně, že to je syn režisérky paní Olgy Dabrovské. Úplně vím, kdo to je, ty vole. Se kterou jsme měli točit film. OK, proč to vytahuješ? A já jsem ukončil spolupráci s paní Dabrovskou 22. prosince. Kvůli čemu? Ukaž. V podstatě de facto zpronevěře zálohy. Tak to je velice smutné, bráško, že si neumíš hlídat ani finance. Tomu si říkáš kryptošlechtic. Do dnešního dne nebyla záloha nějak vyúčtovaná a odmítla vlastně paní režisérka vydat jakýkoliv náklady, doklady. A já jsem jako v rámci té produkce s ní musel ukončit spolupráci. Pak byly Vánoce a... Proč to tu táháš? 18. ledna tvůj kamarád Veverka, který opak zmiňuješ v tom videu, mi nasadil ty koule na bradu, což se... Za což bys měl být rád, že aspoň nějaký máš, opět opakuji. Myslím, že je opravdu hodně, hodně za hranou a pak na to uděláš jako epizodu. A víš, ono to vypadá jako msta, jako věc na objednávku. Vypadá, ale to, jestli to je nebo není, to už se asi nikdy nedozvíme. Nicméně nemusí to být tak, jak to vypadá. Tohle nám vždycky naše babičky a dědové, cokoliv prababičky a podobně, rodičové, nám to všichni opakovali, že není to tak, jak to vypadá, nebo věci nemusí hned být takové, jak vypadají. Nauč se poznávat a podobně. Ty bys měl naučit podobné věci, aby se naučil vůbec poznávat. Ach bože, takové základy dětství, ty vole. Jakože si možná chtěl podpořit kámoše. A nebo si o tom možná nevěděl a pak jsi ještě tuplovaný pimpula. A nebo také titulovaný pimpula. Takže poslouchej, Mikýři. Působíš na mě jako samozvaný internetový nácek. Uchu, jestli ty vůbec víš, to jsou náckové, tak mě upřímně lituješ. Ale... Pokud bych měl být přesnější, tak já teď lituji tebe, že ses vůbec narodil, ty vole. Internetový nácek, no ty vole. Jako co se vyjadřuje a nevyžádanými názory káže, co by měl dělat Ludvík, co bych měl dělat já, proč si máte myslet tohle a tohle. Což znamená, ještě horší ale je, že to děláš za peníze, protože to je normální komerční bulvární pořad. Řekni mi, kdo dneska nic nedělá za peníze. Všichni všechno dělají za peníze. Já bohužel tohle říct nemůžu, protože já ještě nejsem výdělečně činný člověk, jo? Takže já to dělám prostě pro zábavu, ale až mi začne YouTube vydělávat, tak nejen, že to budu také dělat pro peníze, abych z toho něco taky měl, když už tak už, ale já to dělám výhradně pro zábavu. Ale jakmile se naskytne možnost vydělávat, tak to prostě dělám pro ty peníze, protože dneska
Peníze se vážně cení, jako jasné, furt mám na prvním místě zdraví, o tom žádná, vy byste ho také měli mít na prvním místě. Ale ty penízky není špatné úplně mít, takže... Řekni mi znova, kdo to dneska nedělá za peníze, to, celkově to všechno. MolTV je bulvární televize a ve škole bych ti za tohle, za tu šikanu dal pár facek. Jenže tady už nejsi ve škole. To by ti mělo dojít už zavčasu. Takže jsem se rozhodl, že tě vyzvu na zápas. Dávej dobrý pozor. 19.6. si zapiš do diáře, do deníčku. 19. června budu v České republice. 18. června mám obrovskou akci. A 19. se můžeme trochu pokočkovat. Tobě bude 28 let. Mně je 44 let, takže jsi o 16 let starší a o 3 cm vyšší. A na váze se nějak domluvíme. Já už jsem volal svým kamarádům a kolegům, kteří řekli, že to je skvělý nápad a jsou ochotní to podpořit i zpromovat, takže budeme mít profesionální ring, profesionálního rozhodčího a můžeš si vybrat pravidla, jaký chceš, buď to budou pravidla boxu, K1 nebo MMA. Máš 8 měsíců na přípravu. Nemusíš se bát, nejdeš na jistou porážku a máš určitý šance, protože já sice rekreačně boxuju a dělám thai box, ale nikdy jsem do žádného ani amatérského zápasu nenastoupil, takže budeš můj první. Takže, Pimpulo, výzva je hozená a jsem zvědavý, jestli budeš v reálu taky takový frajer. Berou vás vážně lidi? No, myslím si, že jo. Mám takové přesvědčení. Třeba pan Čmolík, na kterého jsem natočil epizodu, tak ten říkal, že až budu mít vlastně pořád o biznise, takže mi bude odpovídat na moje otázky, protože já jsem mu psal vlastně na Instagramu nějaké doplňující otázky k tomu jeho podnikání a k nějakým věcem z minulosti. A on se mi vlastně k tomu odmítnul vyjádřit na základě toho, že nemám seriózní pořad a že to je jako komedie. Takže vlastně tohle je možná jeden z aspektů, kdy jsem pocítil, že mě třeba nebere ten, kdo se objeví v tom pořadu vážně. Tak samozřejmě, Martine, ty seš šašek. Točíš šaškárny pro bulvární pořad. No tak tady je to asi jasné, jestli to Mikyř vezme nebo ne, protože aby si zachoval svou pověst a aby tady nespromoval pana Čmolíka, který si absolutně promo nezaslouží, tak to samozřejmě Mikyř nevezme. Možná, že nás ale Mikyř velice překvapí a že tady panu Čmolíkovi dá jednu přes hubu, protože ten by si to neskutečně zasloužil. A ještě se vrátím k začátku videa, kde prostě pan Čmolík mu to vadilo prostě, že ho Mikyř tak zesměšňuje, že ho šikanuje a toto. Ten samotný název videa je velice úžasný, že prostě Mikyři zhebný výkřičník, buď hebčí, výzva k zápasu. Jakože Mikyři zhebný ti nepřijde jako totální nadávka, ještě když to je takhle na očí. Jako 7267 zhlednutí to má. Ty můžeš být fakt rád, že nevidím ty lajky a dislajky díky YouTube. Pro boha živýho. A on tady bude něco říkat o šikaně. Ale předem říkám, že nepočítám s tím, že by Mikyř ten fight vzal už jenom k puchu sebezáchovy, prostě to nejde. A zpromovat takovýho blbce, to nemyslíte vážně. Takže seš šašek. A já musím říct, že často seš vtipnej šašek. Co se týče té politiky, řval jsem smíchy, Andy kurva k volbám, dokonalý. Akorát problém je, že se sereš do lidí, kteří něco dokázali, kteří nejsou politici, jako třeba pan Ludvík, anebo lidi, kteří nějakým způsobem se snaží dělat to nejlepší, co umí, ať už je to Markus Revolta, ať už je to Fizi, ať je to kdokoliv, tak tě chci poučit, že internet je svobodný médium a každý si tam může ten svůj obsah dávat, pochopitelně i včetně tebe. Akorát se pak nediv, že seš šašek. A já, jako král, asi potřebuju nějakého takového šaška. Takže doufám, že o tomhle budeš uvažovat, přemýšlet a že co nejdřív zhebneš. A pokud máš nějaký koule, tak se vidíme 19. června v ringu. Pura vida. Hlavně, že ty máš koule na bradě, viď? Sorry, já jsem si musel ripnout prostě. Tady jako, tady není o čem, tady prostě... Jako dámy a pánové,
Kostky jsou vrženy, vypadá to tak, jak to vypadá, takže v tuto chvíli už můžeme jenom čekat, ale předem vám říkám, že Mikýř tohle nevezme, to jako s tímhletím nepočítejte. Každopádně tohle je konec dnešní reakce. Pokud se vám reakce líbila, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. A já se v tuto chvíli s vámi loučím, přeji vám hodně štěstí, hlavně zdraví. A u čtvrtečního videa, čus.